tak bylo to dojemný, no, ten závěr, když jsem pak viděl, že vlastně celý tým vyhraje tak, aby jsme nedostali gól, akorát za stavu prostě 2-3-0. Potom bylo vědět, že i při dlouhým úkopu jsme zůstali prostě v 5 lidech jako záru, tak mi to přišlo taky dojemný, že ten tým se dá se říct, že prostě obětoval ve prospěch mě, no, tak to bylo taky blesky na závěr. Když jste tak nějak byly ty poslední minuty, když tam diváci křičeli, že... No spíš si myslím, že ten začátek byl takový, tam měla Jihlava asi dvě šance, tak když jsme to přežili, tak já jsem už prostě věřil, že bychom to dneska mohli udržet. Tak přiznám se, že dneska bych i vyměnil 3 body za tu nulu, protože už to bylo dlouhý, ale když to dopadlo takhle, že nakonec dá se říct, že by se ještě jsme mohli nějaký gol jako přidat, takže ten scénář byl dneska úplně ideální. Ty jsi tam na začátku... Já jsem neměl vůbec nic. Ne, na začátku druhý pohled. Jo, tak jsme si stěžovali, co nás všechno bolí a jestli ráno vstaneme, jestli ještě vůbec jako vstaneme a takhle. No, spíš takový ty stařecký jako věci. No, myslím, že za Honzu si sklám, ne? No, Petrček, že jsou, myslím, že stejský druhý. No. Ne, o nule jsme se nebavili, musím říct, že opravdu spíš takový, co nás kde píchne a tak. Ty zranění. Hlava se možná ukázala skoro jako dobrý soufr, protože skoro nevětřela na bránu. Pokud se nepletu, tak vůbec vlastně nevystřelil na bránu. Ale jednou už tam byl. Kdy? Část první půle, to byl rok, jak tam byl Harba. A, no, já vlastně nejsem si vědomý, teďka nejsem si vědomý. Nejsem si vědomý. Tam největší šanci měl Revolecký, to byl Vítek podpad. Aha, to byl druhý půle. Aha. Jo, ne, to jsem. Já tak já mám asi hodně, to je jedno. Já jsem viděl, tam měli šanci vlastně po rohu tu hlavu vedle a potom ještě ten někdo z penalty střílel. To byl taky vlastně prázdná brána, tak to byly vlastně dvě šance. Ale pokud se nepletu, tak 9 zápasů, taky hlava jako neprohrála, nebo na jaře neprohrála ještě. Takže jsme viděli, že přijde silný soupeř. Myslím si, že se to i potvrdilo zaplať pánu, že byla dneska bez zubá. No. Pamatujete si první nulu, přesně, kterou jste vychytal? Já. A kdy to bylo, s kým? Bylo to v Příbrami a bylo to proti českým Budějovicím. Co to bude stát? Je, tak to vůbec ještě nevím. Ještě jsme se ani o tom jako nebavili, ale já myslím, že až bude trošku prostoru, takže nějak se oslavíme. No. Protože samozřejmě se na tom podíl celý tým, když teď to trošku trvalo, ale jako, samozřejmě oslava jako nějaká vodobě. Ty jsi mohlání, ne? Tak ty se nenapíš. Já si to přeškrtnu všechno. Vlastně na konci zápasy vám běžel nejdůležitý Slovíčko, který s náma nejde, který vypadá, že jsi to měl stejně takový. To vám řekl. No, tak, protože to všichni tak nějak prostě prožívali, protože samozřejmě těch zápasů bylo hodně těch nul málo, takže už ten tým trošku, já si říct, byl i jako frustrovaný, takže myslím, že Luboš je takový tady můj nejde posloužící kamarád, takže samozřejmě máme k sobě jako jak blízko, takže byl první u mě. Michal je určitě kvalitní golman, to kariéra je jeho dlouhá, já už jsem mu to přál, aby se to podařilo dřív v těch zápasech, aby byl klidnější. Samozřejmě nepříjemný, že se to stalo proti nám, ale na druhou stranu mu gratuluju a myslím si, že si to za ty leta, který tady odpracoval nebo v té lize, že si to zasloužil. Tak protože už se nám v jejich zápasech stalo byl zápas s Mladou Boleslaví na podzim, kdy jsme potom šáhali, samozřejmě potom Michal nechytal a Michal za ty služby, který tady odvedl pro Jablonec, tak nikdo jiný si nezaslouží tolik jako on, takže pro nás to byl obrovský cíl, že já už jsem dneska mohl být od 80. minuty trošku klidnější, ale nebyl jsem, protože jsem jí strašně přál.